Microsoft začne velmi brzo mazat starý Minecraft účty. Už za několik měsíců, přesně 19. září 2023, začne Microsoft uzamykat starý nepřemigrovaný Mojang účty, s kterýma se už potom nebudete moct přihlásit na Minecraft stránky ani do Minecraft Launcheru. Přichází tak konec dvouletého období, kdy jsme všichni museli přemigrovat naše účty z Mojangu na Microsoftí systém. Pokud chcete zabránit tomu, aby se cokoliv stalo s vaším účtem, tak si zkontrolujte, že se do Minecraftu přihlašujete přes Microsoft účet, a pokud ne, tak si už opravdu hodně rychle pospěšte.